tak my jsme vznikli prostě asi tímhle způsobem, že jsme se teda potkali na infekčním oddělení. No, jsem měl žloutenku, byl jsem zavřený v takovém teráriu a za mnou docházel každý den poctivě a mi ukazoval texty. Takhle jsme si je lepili na sklo vždycky, on si to přečetl, něco k tomu dopsal, přišel druhý den. On totiž vypadal úplně bezvadně v té nemocnici, on vypadal jak švédská vlajka, no. On měl totiž strašně žluté bělmo a modré oči, no. Tak to je perfektní. Flower party to vlastně vzniklo, protože tady Dan trpí se No Rýmou. No, my totiž nemůžeme přes letu moc koncertovat. Protože Dan nám to v jednom kuse kazí a třeba je jako schopný 30 minut na pódiu pčíkat, když se vůbec dostaneme k nějakému hraní. Takže my se necháváme na zimu a přes letu děláme písničky. Jako třeba flower party, tu jsme udělali na Chmelu. Dan tam nebyl, protože nemohl, že jo. Tak jsme mu udělali písničku. Usený Rýmě. Recall me and you can be sad, come with me to unbelievable party, overpower. To je totiž jeden malý technický problém, že Dan, když příkne, mu vždycky spadne kytara. A když mu spadne kytara a spraví si ji, tak si vykopne šňůru. No, jako to s tím číkáním jsou problémy, já to uznám, ale bylo to tam jednou. V letě hrajem normálně, oni lžou strašně. Power Party je cover verze na Michaela Jacksona, jak on zpívá takovou tu tin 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 tin. No a nejlepší na tom je, že prostě on to vymyslel až po nás. To musíme říct. A nevím, kde na to přišel, jako, protože pochybuju, že by... Že by nás znal. Že by nás nějak znal. Byl to přínos ty anglické texty, protože my jsme překlenuli tímhletím takové období, kdy jsme prostě dělali české texty, které byly, jako řekl bych, dost špatné. Pak jsme dělali anglické, které byly čím dál tím lepší a prostě teď jsme zkusili dělat český text a myslím, že to jako ty dva roky nebo tři roky prostě, kdy jsme nedělali vůbec český texty, je to tam znát. Jsem krokodýl k Jim a přemýšlím, co s ním, a je to takový, že jo, dvousmyslný. Jsme dlouho nevěděli, jestli je to o jídla nebo o sexu a jako dopadlo to tak, že si to každý může přebrat prostě podle svýho. My jsme zjistili, že vlastně ani nechceme, aby jsme věděli, o čem to je, že ono prostě se to potom napsalo přesně tak, aby to mohlo být celou dobu jak o jídle, tak třeba i o tom sexu, no.